Ahoj, mé jméno je Lenka a vítám vás u třetí epizody DaVinci Resolve pro začátečníky. V dnešní epizodě se vám pokusím ukázat celý můj střihačský proces. Obrazové materiály, se kterými dneska budu pracovat, jsem si stáhla na pixabay.com. Nemám s nimi spolupráci, jenom obecně mi přijde fér vůči těm tvůrcům, kteří tam nahrávají, vám tuto informaci sdělit. Odkaz najdete dole v popisku. Začnu tím, že si po založení projektu přejdu do sekce Edit a vytvořím timelineu, ve které budu editovat. Přejmenuji ji. Většinou, když mám více záběrů a mám více verzí střihu, tak začínám výběrkou, hrubým střihem a potom až přecházím na čistý střih. Tady mám ale už předvybrané záběry a je to čistě pro ukázku, tak rovnou zakládám ten čistý. Taky většinou měním původní nastavení projektu. Já mám projekty nastavené v základu 16:9 ve Full HD, ale podle potřeby měním na 2K nebo 4K jako zde. Já jsem člověk, který si všechno složkuje a snažím se udržovat ten projekt uklizený. V moment, co mám třeba 50 záběrů, 20 zvukových stop, grafiku v PNG formátu a 4 různé timeliny, tak v tom může vzniknout solidní nepořádek, který už jenom tak zpětně neprotřídíte. Takže hned z začátku zakládám složky na záběry a posléze přidávám například složky na hudbu a grafiku. Tady už přidávám záběry do dané složky a z tama je přemístím přímo na už vytvořenou timelineu. A teď se přesouvám na organizaci právě jí. Záleží samozřejmě, jaký typ videa stříhám, ale tady používám formu A a B rolu. Hlavní záběr A, ve kterém se třeba hovoří o nějakém tématu a který doplňují ilustrační záběry B. Jednotlivé vrstvy si tady pojmenovávám a organizuji. Tady už začínám se samotným střihem. Nejčastěji používám nástroj Blade, který aktivujete klávesovou zkratkou B a kurzorem označujete, kde chcete záběr střihnout. Pokud bychom pracovali se zvukovou složkou a v pozadí by se mluvilo o nějakém tématu, které by záběry doplňovaly, tak logicky nestříháme a necháváme záběr v celku. Tady ale se zvukem nepracuji a je to čistě pro ukázku, takže jsem si záběr rozdělila, aby mi vyšel i nakonec. A už zkracuji a pocitově stříhám B-roll záběry. Se samotným střihem jako takovým za mě neexistuje žádná univerzální kuchařka pro to, jak byste měli stříhat. Existují temporytmické pomůcky, které ale ne vždy můžou mít ve výsledku dobrý efekt. Za mě je nejlepší si program stáhnout a stříhat a stříhat a stříhat. Najít si svůj styl. A když máte tu možnost a záběry natáčíte vy, tak už si předem v hlavě vytvořit vizi toho, jak by to ve výsledku mohlo vypadat, ať máte ten následný střih jednodušší. Během chvilky už potom budete cítit, kdy a jak máte co sestřihnout, aby ten výsledek byl co nejlepší. Vlastně tak jako se vším novým, co se člověk učí. Dokud si to praxi sami neskusíte, tak to není ono. Teď si představíme funkce, které nejspíš určitě budete při střihu vašich videí, ať už teď nebo časem, využívat. První jsou texty. Jak přidat text do videa? V efektech po levé straně dole najdete sekci Texts. Vyskočí na vás hromada různých textů, které můžete využívat. Jiné fonty, jiné animace a jiná využití. Ale můžete vložit stejně jako já teď obyčejný základní text, který si můžete přizpůsobit. Text do videa dostanu tak, že jednoduše přetáhnu zvolený text na timeline, která funguje ve vrstvách. Takže přesunu a buď zkrátím nebo prodloužím textovou vrstvu do takové části, kde chci, aby se text objevil.
A teď se přesouvám na editaci textu. Můžeme měnit prakticky cokoliv. Font, velikost, barvu, řádkování a další. Je na vás, jaký text zrovna do videa chcete. Já se tady budu snažit vám ukázat co nejvíce funkcí. Teď se přesouváme na přechody mezi záběry. Najdete je ve stejné sekci, akorát v jiné podsložce než titulky. Opět přechodů máme k dispozici opravdu hodně. Ne všechny ale fungují ve zdarma verzi, takže ne všechny, co tady vidíte, tak budete moct bez vodoznaku ve zdarma verzi aplikovat. A jdu si hrát, jdu vám ukázat, jak to funguje. Opět přetahuji do timeliny, mezi záběry nebo na konec záběrů. Občas to může dělat problém, jako třeba mě tady. Je potřeba, když přetahujete, tak to dobře nasměrovat, nejlépe používat při střihu myš a ne touchpad a přiblížit si záběry v timeline na maximum, ať máte přehled, kam vlastně co vkládáte. Přechody můžeme zkracovat a zrychlovat tímto uchycením na konci. Stejně jako texty a prakticky cokoliv v DaVinci můžete upravovat podle vašich představ i samotné přednastavené přechody, a to i v takovém rozhraní, že přechod může působit potom opravdu úplně jinak a můžete se co nejvíce přiblížit té vaší dané verzi.
Tady se ještě vracím zpět k textům, jelikož jsem vám zapomněla ukázat i možnost titulků. V DaVinci můžete ručně vytvořit titulky a ukazuji to hlavně proto, jak jednoduché a uživatelsky ohleduplné to je. Máte tam vyloženě délku na sekundy, kterou můžete upravovat přímo v tom textovém souboru a taky přes něj přidávat další sekce pro další texty. Většinou, když tvoříme titulky, tak textu bývá opravdu hodně. Věta za větou, slovo za slovem, naskládá se to. Tady mysleli na to, abyste nemuseli stále přidávat nové textové soubory nebo je kopírovat a přepisovat. Jednoduše sjedete dolů a přidáte další, objeví se vám další textové pole v timeline a můžete pokračovat. Samozřejmě opět můžete editovat titulky, jak uznáte za vhodné, můžete měnit barvy, můžete měnit fonty a další. Teď se přesouvám na další super funkci, což je změna rychlosti záběrů. Některé záběry můžou působit lepším dojmem, pokud se zrychlí. Obecně zrychlení nebo zpomalení je velice dobrá funkce, tak vám ukážu, jak to funguje zde. V DaVinci se dá zrychlit dvěma způsoby. U prvního způsobu jde zrychlit záběr, ale zároveň délka záběru v timeline zůstane stejná. Čili obsahově se vám ten záběr zrychlí, ale i prodlouží. Potom je druhý typ, kdy zaškrtneme tady Ripple Timeline, kdy v moment, co záběry zrychlíme nebo prodloužíme, tak obsahově jeho délka zůstane stejná, ale zároveň zkrátíme nebo prodloužíme záběr jako takový tím, že ho zrychlíme nebo prodloužíme. V této sekci můžete záběry i pustit pospátku nebo úplně zmrazit jistou část. Záleží, na jakém jste kurzoru, respektive v jaké části toho videa se nacházíte. Pokud si v půlce usmyslím, že chci v ten daný moment záběry pozastavit, aby to působilo jako obrázek, jdu na to dané místo. V moment, co chci záběr pozastavit celý, jdu na začátek a tak dále. A pro dnešek poslední skvělá funkce je stabilizace obrazu. DaVinci se pyšní naprosto skvělou stabilizací obrazu. Za mě je to jedno z nejlepších, kterou jsem ve střihačském programu měla možnost vidět. Můžete ho nastavit podle perspektivy, přechodu a tak dále. Samozřejmě opět máme velkou svobodu s přizpůsobením té dané funkce, čili já jsem se tady nastavila opět, už podle pocitu poznám, kdy mám zadat jakou hodnotu. To časem taky poznáte, až budete stříhat pravidelně a budete s touto funkcí pracovat častěji. Aby to bylo opravdu funkční, většinou je potřeba záběr lehce přiblížit, aby ten efekt stabilizace byl výraznější a funkčnější. A zde na závěr ukazuji ještě další možnost, jak si organizovat vaši timeline. Po stranách je možnost vybrat si barvy celé té dané vrstvy, což pokud mám vrstev, dejme tomu třeba 10, může velice pomoct. A to by bylo všechno z tohoto videa. Já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like a odběr, aby vám neutekly žádná další videa. To by bylo všechno, mějte se krásně a ahoj.